Dobrý den. Vítejte u dalšího školení o notářském informačním systému NISu. Mé jméno je Miroslav Pecháček a dnešním tématem máme záložku přílohy. Skrývá řadu možností a dnes si je ukážeme. Je tam skrytá prostě řada fíglů, které třeba nejsou úplně patrné na první pohled, tak dnes si je projdeme. No a já už nebudu zdržovat, předám slovo Martinovi Haklovi, který si dnešní školení připravil. Takže Martine, je to na vás, jdeme na to, máte slovo. Dobrý den, já vás také srdečně zdravím. Dnes máme téma přílohy. Je to opravdu pestré téma, nabité spoustu funkcí, takže se do toho rovnou pustíme. Takže pojďme se společně podívat na přílohy v NISu. Dozvíme se spoustu zajímavých věcí o samotném rozhraní, dozvíme se spoustu zajímavých věcí o funkcích, o kterých pan inženýr hovořil, že jsou zde někdy dobře schované, ale naopak jsou velice užitečné, takže bylo škoda je opominout. Malinko se něco dozvíme možná i o smyslu života, k tomu se dostaneme u části nápovědy. No a chtěl bych jenom říct, že školení je široce pobrané od začátečníků až po pokročilé, to znamená některé funkce, které uvidíte, nebo některé obrázky vám přijdou notoricky známé. Naopak pokusili jsme se zařadit do toho i něco takového, co si myslím, že i zkušené uživatele překvapí a řeknou si, tak tohle jsem třeba nevěděl, to je opravdu zajímavé, to můžu někdy vyzkoušet. A pokud by byl zájem, tak v rámci interaktivity anebo školení určitě rádi uděláme i nějaký workshop na podobné funkce, které budou třeba pokročilejší, kde si je budeme moct přímo vyzkoušet v živém přenosu. Takže pojďme se podívat na přílohy. Naše školení dnes bude rozděleno do 3 částí. Podíváme se obecně, něco si řekneme o přílohách, podíváme se na uživatelské rozhraní, no a na závěr si ukážeme jednotlivé funkce a konkrétní práci se soubory. Kde všude pracujeme se soubory? V NISu známe 3 druhy souborů. Jedno jsou soubory, které používáme ve spisech NZ nebo ND. Můžete si to představit jako notářský zápis ve Wordu nebo v PDF, výpis obchodního rejstříku, který je uložený, po případě ilustrace dědice, může to být nějaký výpis z katastru, který je v NDčku uložený a tak dále. Dále potom máme přílohy, které jsme buď odeslali, anebo přijali ve formě zprávy. Máme je uložené ve zprávách přijatých, anebo jsme naopak posílali klientovi v rámci NDčka nebo v rámci NZ-kové agendy. No a všechny tyto soubory ze složek 1 a 2, to znamená ten první a druhý typ, se nám ukládají na závěr jako technické soubory, můžeme si je představit jako zálohy, to znamená, nepřicházíme o žádný soubor, který jsme vytvořili, nepřicházíme o žádný soubor, který jsme odeslali, všechny soubory můžeme najít a obnovit. Podíváme se i na složku 3, i když ta není vysloveně předmětem tohoto školení. Proč je ta složka 3 důležitá? Všechno, co vytvoříme nebo vložíme do NISu, se nám ve formě záloh potom uchovává. No a zálohy nám potom mohou narůstat, mohou zvyšovat objem. To znamená, pokud nemusíme vysloveně soubor tam nahrávat, je to soubor příliš veliký, tak zvážit, jestli ho tam opravdu potřebujeme, popřípadě, jestli se nedá něco udělat z jeho velikostí. Zatím s tím výrazný problém nebyl, NIS to všechno zvládá. Pokud by to bylo později potřeba v kancelářích řešit, tak na to zřejmě bude připravena i samostatná funkce. Poprvé se můžeme setkat, pokud jdeme v levé nabídce od shora dolů, s přílohami v části klienti. Takže když si otevřeme seznam svých klientů, tak si najdeme pana Zázvora Zdeňka a při rozkliknutí vidíme, že se nám otevřela karta přílohy. No a toto je náhled, pokud máme v přílohách soubor. Takže tady vidíte, jak by to vypadalo, když by byl někde v přílohách soubor. Z klientů se posuneme na NNZ. Zde notoricky taky už známe přílohy, pracujeme s nimi dennodenně, pokud musíme sepsat NZ, tak jedině přes tady toto. Takže jsme se proklikali přes svoji firmu, kterou jsme chtěli najít, společnost a bude hůř. Přišli jsme na záložku přílohy a zde teďka není žádný soubor, takže tak toto vypadá, pokud jsou přílohy úplně prázdné. Dále se můžeme setkat s hromadnou fakturací. Jediné, co se nám změnilo, tak nahoře, kde máme nadpis rejstřík NNZ, nápady notářské zápisy, se nám přidalo hromadná fakturace, ale jelikož jsme pořád v tom samém spise, tak tam žádná příloha není, protože odkazuje na ten samý spis. V NDčku používáme také hodně přílohy, máme tam naše protokoly, usnesení, otevřeme si pana Tadeáše Tichošlápka, pozůstalostní řízení,
Přejdeme na část přílohy, otevřeli jsme si kartu a tady vidíte, jak to vypadá, když tam máme ne soubor, ale složku. Je hezky modrá, je označená a tady vidíte, jak to vlastně vypadá, když nám NIS vygeneruje katastry v rámci dědického nebo pozůstalostního řízení. Složku vidíte i v levé stromové struktuře, i v hlavním poli. Dále máme přílohy v části RTVIO, což jsou naše rejstříky. Nebudeme si ukazovat všechny, protože ta funkcionalita je stejná pro všechny. Ukážeme si na začátek rejstřík R. Takže si otevíráme záznam R6, pan Stibor Tichopádek. Byl to zápis zástavního práva. Opět máme přílohy, možná si říkáte, co budeme potřebovat v RKách za přílohy. Pokud vám klient například e-mailem pošle podklady, chtěl bych prolustrovat tady toto, nebo budeme zapisovat tento soubor movitých věcí, můžete zde uložit ty naše šikovné hromadné zápisy, ty tabulky, které používáme pro formát CSV. Můžete zde uložit elektronický výstup, můžete uložit žádost klienta, cokoliv, co budete potřebovat pro to dané RKO. Takže přílohy se najdou svoje uplatnění i v našich výpisech. Potom je zde velice užitečná funkce skenování, které se dostaneme později, až budeme hovořit o funkcích. Najdete ji právě pod záložkou RTVIO v našich rejstřících. No a potom úkoly. Nebývá to velice často používaná funkce, ale NIS ji má, možná by stálo za to se na ní podívat a zvážit, jestli třeba by se vám pro něco v kanceláři nehodila. Pokud úkoly používáte, tak víte, že můžete na zvoleném úkolu, tady v tomto případě to je kontrola spisů starších 3 let, si daný úkol rozkliknout. No a pokud jsou k danému úkolu zapotřebí nějaké přílohy, které buď přidělí notář nebo je poslal klient, můžete si je právě nahrát, je tady karta přílohy a tam si můžete soubory spojené právě s tímto úkolem vložit. Dále potom spíš technická část k tisku. Není to předmětem dnešního školení, nebudeme hovořit o žádné speciální funkci, využívá se to u faktur. Stejně tak potom se dostaneme, až budeme hovořit k tisku u zpráv. Takže tady máme druhý typ souboru a to jsou zprávy. Pokud se podíváme do zpráv přijatých, tak tam najdete přílohy také. Jsou to už přílohy většinou neměnné, s nimi už nakládat nemůžeme, buď byly odeslány, nebo naopak byly přijaty. Ale tvoří právě součást, můžeme si je stáhnout opět z tohoto místa do své složky, kam potřebujeme, do nějakého dědického spisu nebo do NK, do NZ, po případě vytisknout. Takže práce s nimi možná je. Jak jsem hovořil další technická složka k tisku u zpráv. Budeme hovořit také o aktovce. Ta se nachází v samostatné modré části levé nabídky a budeme mít na to speciálně několik slajdů, takže se podíváme, jak je aktovka užitečná a jak nám může pomoct. No a toto jsou poslední soubory, to jsou soubory typu 3, jak jsem hovořil. Všechno to, co jsme vytvořili právě teď, když jsme viděli NK, když jsme viděli NZ, DČ, rejstříky, naše žádosti, přijaté zprávy, tak se nám potom shromažďuje ve formě záloh. Pokud by jakákoliv nepříjemnost nastala, je možno všechny soubory, po případě to, co jsme ztratili, tak vyhledat v předchozích verzích, které byly uloženy v NISu. Takže přílohy jsou vázány na záznam v NIS. Kromě aktovky, která je dostupná vždy bez ohledu na to, jestli jsme v nějaké složce N, NZ nebo ND nebo v záznamu v nějakého rejstříku, tak potřebujeme si vytvořit nějaký záznam. Pojďme se podívat tedy na nový záznam v rámci agendy NNZ. Zvolíme si rejstřík NNZ, klikneme na nový záznam, ale to ještě samostatně o sobě neznamená, že budeme mít hned dostupnou kartu přílohy. Potřebujeme vyplnit aspoň základní údaje a potom kliknout na tlačítko Použít. Jakmile vyplníme základní údaj, v tomto případě alespoň, že se jedná o společenskou smlouvu, to znamená vyplníme druh úkonu a zvolíme tlačítko Použít, v horní části se nám rozšíří nabídka karet a přidá se nám karta přílohy. Takže potvrdíme, že chceme opravdu použít a přidala se nám záložka nová, karta příloh. Příloha tam zobrazí i tehdy, pokud nepřiřadíme NNZ. To znamená, můžeme si zvolit na kartě základ v té první části, že chceme odložit přiřazení. To znamená, zatím si ještě nejsme úplně jistí všemi podrobnostmi, chceme si jenom vytvořit tento záznam a postupně si ji budeme upravovat, ale už se nám zobrazí přílohy, abychom si mohli nahrát něco, co ještě třeba úplně nevíme, jestli budeme sepisovat, máme to jenom připraveno.
Pojďme se nyní podívat na různé typy souborů, které můžeme do NISu vkládat. Obecně nemáme nějaké pravidlo, že bychom museli některé soubory vyloučit anebo nemohli některé použít, ale ty nejčastější, o kterých budeme hovořit, tak to je TXT soubor. Je to soubor poznámkového bloku, typický pro Windows, a můžeme říct, že tady toto je vhodné pouze pro nějaké jednodušší poznámky, můžeme tam zadat nějaký přístupový kód rychle, pokud potřebujeme. Obvykle se vyznačují velmi malou velikostí a dá se říct, že jsou prakticky nenáročné na nějaký program nebo něco, jsou integrované přímo ve Windows. Dále můžeme použít nějakou tabulku Microsoft Excel. Typicky to může být třeba ten dlouhý seznam, který používáme při hromadném zápisu do rejstříku zástav. Jeden ze dvou nejpoužívanějších souborových typů tak jsou pro Microsoft Word. To jsou naše protokoly, to může být příprava, návrh NZ, cokoliv, čestné prohlášení. Dále můžeme od Microsoftu použít ještě prezentaci, pokud máme nějaké školení, které by se nám hodilo pro to dědické řízení a chceme si to zapamatovat, můžeme si to tam vložit. A pokud budeme složité dědické řízení probírat, tak si tu prezentaci potom spustit, popřípadě z ní vytáhnout potřebné informace. Potom je tady asi nejoblíbenější a nejpoužívanější soubor, aspoň z mého pohledu, a to je PDF, protože NIS má pro něj úplně nejvíc funkcí ze všech možných typů souborů. Takže to je taková malá hvězda v rámci příloh NISu. No a potom jsou to různé obrázky, ať už to budou katastrální mapy, ať už to budou skeny technických průkazů vozidel, třeba pro zápisy do rejstříků, které si můžeme uložit právě do RTVIO, když budeme zapisovat, tak do části přílohy. No ale kromě těchto základních, o kterých budeme hovořit, protože jsou zřejmě asi nejčastější, tak se nemusíte omezovat, je to samozřejmě rozšířeno na další soubory, a to mohou být hudební soubory, mohou to být videa, mohou to být archivy, mohou to být jakékoliv jiné záznamy. Pokud to potřebujete uložit do NISu z jakéhokoliv důvodu, tak NIS na to pamatuje a do příloh to vložit můžete. Takže připravili jsme si jednu složku, ve které máme všechny typy souborů, o kterých jsme teď hovořili, které jsme zmiňovali, a postupně se podíváme na jednotlivé soubory, jak se s nimi pracuje. Předtím, než se k funkcím dostaneme, pojďme se podívat, jak vlastně přílohy vypadají a jak je pracovní plocha příloh rozdělena. Pro ukázku jsem si zvolil, že budeme procházet rejstřík NNZ, ale stejně byste tak našli to samé rozhraní i na dalších záložkách, a to je například v NDčkách nebo RTVIO, protože tato funkcionalita je shodná a není rozdílná od toho, kde se nacházíte. Pojďme se podívat na první rozdělení, a to je posun mezi spisy NNZ. NIS má v pravém horním rohu malou funkcionalitu, pomocí které se můžete rychle přesouvat mezi jednotlivými spisy. Tento spis je spojený s ENKem 15, takže si kliknutím na levou šipku nebo na ten odkaz tam můžete zobrazit ENKO 15. Po případě, pokud se teď nacházíme v NZ16, tak si levou nebo pravou šipkou můžete v klidu přejít na další položku, nemusíte se vracet do rejstříku, nemusíte přecházet složitě nebo odcházet z toho spisu, který máte teď otevřený, a jenom se pošoupnete o jedno nahoru, o jedno dolů. Takže je to velice praktické, pokud se nepotřebujete přesunout do jiného roku nebo prostě do spisu, který je hodně daleko, tak toto vám v rámci toho rychlého přesunu ušetří spoustu času. Vyhledávání. V pravém horním rohu naleznete notoricky známé políčko s lupičkou. Pokud si nyní do tohoto políčka začnu vypisovat text, který chci vyhledat, například slovo blog, vidím, že ho mám v příloze 1 a zvolím vyhledat, tak se mi výběr v hlavní části omezí pouze na tento jediný textový soubor, protože jsem si vyhledal pouze jednu část, která se nachází pouze jednou mezi všemi soubory. Pojďme se nyní podívat, jak to bude vypadat, pokud chci vyhledat všechno, co obsahuje název A2 nebo A0 v tomto případě. Takže máme dva soubory, z toho příloha 2 A01 a příloha 2 A02. Aby to bylo komplikovanější, protože takto máme všechno v jedné složce, pojďme si jeden z těch souborů přesunout do složky obrázky. Takže vezmu soubor, přetáhnu jej myší do složky obrázky, a pokud si do vyhledávacího pole vpravo nahoře napíšu A0, zobrazí se mi oba soubory, i když nebyly v jedné složce, nacházely se každý někde jinde, tak NIS je bez problému vyhledá. Tady si jenom musíme pamatovat, že NIS prohledává složky v rámci daného NK. To znamená, nebudeme prohledávat
jiné enko, i když je třeba související, museli bychom se na něj překliknout potom a vyhledat to tam. O tom, co jsem teď hovořil, si vlastně řekneme něco víc ve stromové struktuře, protože ta se nachází v levé části. A to, co jsem vlastně teď zmínil za funkcionalitu, to vyhledávání, buď jsme v přílohách, anebo ve spojeném NNZ, všimněte si ten šedý proužek, ten nám hovoří, kde se zrovna nacházíme. Jestli se nacházíme v přílohách spojeného NK, té 15, anebo pokud bude šedý proužek nahoře, budeme v přílohách té naší 16, ve které se zrovna nacházíme. Takže tady si můžete procházet jednoduše mezi nabídkou toho, kde chcete vyhledávat. Také je tady potom moje aktovka, společná aktovka, o které budeme hovořit, které vlastně budou přístupné vždycky. Takže stromová struktura se nachází v levé části. Určitě jste na to zvyklí už z Microsoft Windows, protože je to klasický způsob zobrazování struktury souboru a složek. Takže můžeme tedy, jak jsme říkali, nacházet se v přílohách. Můžeme se přepnout, pokud jsme spojeni s nějakým jiným enkem, také do příloh tohoto souboru. A této složky potom si můžeme zvolit jednotlivé složky sami, které si vygenerujeme, ty už jsou na naší libovůli, tam si můžeme přidávat názvy, jak budeme potřebovat. O tom, jak se vytváří a pojmenovávají, budeme hovořit za chvilku. Můžeme si současně vytvářet také podsložky. Pokud máme potřebu, aby nám ta struktura šla hluboko, tak můžeme se neomezovat jenom pouze na první složku v rámci příloh, ale i v rámci složky můžeme mít ještě další podsložky. Nyní se podívejme na funkci, kterou jsme dvakrát zmínili, a to je aktovka. U aktovky si zapamatujte, že moje aktovka je dostupná všude. To znamená, pokud budeme se nacházet v N-ku, NDčku, budeme se nacházet v RK, je to úplně jedno. Cokoliv, co si nahrajeme, nebo jakýkoliv soubor si přeneseme do mojí aktovky, uvidíme jej dostupný ve všech agendách, kdekoliv, kde jsou přílohy dostupné. Stejně tak společná aktovka, ta bude také dostupná všude. Tady v tomto případě ji ale uvidí všichni v kanceláři. Když jsme o tom hovořili před tímto školením s panem inženýrem Pecháčkem, tak jsme si v podstatě se na tom shodli, že kanceláře to nejčastěji používají pro vzory. Pokud například celá kancelář chce postupovat jednotně a není to tak, že by měl každý svoje soubory a svoje vzory uložené ve svém počítači, tak si mohou nahrát přehledně do nějaké struktury právě do společné aktovky a pokud kdokoliv dostane za úkol připravit nějakou agendu, tak si může jednoduše do této společné aktovky vstoupit a soubor, který se zde nachází, třeba wordovský vzor, tak si ji překopírovat právě do toho NK nebo do toho NDčka, který bude potřebovat. Ať už se jedná o protokol, ať už se jedná o přípravu notářského zápisu z nějaké darovací smlouvy, kupní smlouvy, z čehokoliv, tak právě ta společná aktovka na ty vzory se nejlépe dá využít. Současně je možné také aktovkou využívat na přenos souboru, pokud například pracujete z domu a potřebujete si nějaký soubor přenést a uložíte si ji tady do té aktovky, tak si můžete potom, pokud máte vzdálený přístup do NISu, tak si můžete tady toto otevřít a pracovat na pomocí aktovky. Jak můžeme přenášet z té hlavní části, to znamená ty soubory, které máme uložené, právě do jednotlivých částí vlevo, do stromové struktury? Velice jednoduše, klasicky, jak jste zvyklí z Windowsu, vezmeme levým tlačítkem myši, podržíme a přetáhneme si daný soubor do jiné části. Můžeme si ji přetáhnout například z obrázku do příloh nebo do mojí aktovky. Na druhém obrázku si ukážeme, jak přetahujeme teďka ze společné aktovky, to znamená, nacházíme se, všimněte si, levý proužek je na darovacích smlouvách na vzorek, takže si v darovacích smlouvách vezmeme darovací smlouvu obyčejnou, podržíme si levé tlačítko a teď si ukážeme funkci, která je trošku rozdílná. Pokud podržíme současně s levým tlačítkem, teda s levým tlačítkem myši, tak je tlačítko na klávesnici Ctrl, Ctrl, tak se nám nepřetáhne daný soubor, ale přetáhne se nám jeho kopie. Poznáte to podle toho malého zeleného pluska, které se nachází vedle toho souboru na levé straně. Takže ten soubor nepřesouváte, to znamená, není to vyjmout a vložit, ale je to kopie. A tím jednoduchým přetáhnete právě z darovacích vzorů, ze vzoru darovacích smluv ve společné aktovce, si ji přetáhnete do svých příloh v rámci daného enka. Posuvný panel, ten už byl zmiňován na několika školeních. Pokud potřebujete plochu rozšířit, potřebujete pracovat s více místem, některé políčko uživatelsky nevyhovuje na to, aby se vám tam vešlo všechno, co potřebujete, anebo jak vidíte, máte příloh hodně a nestačí vám toto políčko, tak jsou tady možnosti, že si najdete, zda daná část nemá posuvný panel.
Tady například nevidíme ani konec toho názvu té složky a můžeme si jednoduchým posunutím panelu rozšířit pracovní plochu, abychom viděli dobře celou strukturu, popřípadě všechny přílohy, pokud roztáhneme ten pravý spodní roh. No a je tady hlavní část okna, ta slouží k ukládání veškerých příloh, které máme a zobrazování jednotlivých složek, které si vybereme v levé stromové struktuře. Jak vidíte, zobrazuje nám hezky všechny složky a následně nám zobrazuje přílohy. Pokud by nám řazení nevyhovovalo, tak tady máme panel, můžeme řadit podle názvu, můžeme řadit podle toho, kdy byl naposledy soubor upraven, se kterým jsme naposledy pracovali, můžeme řadit podle velikosti souboru, anebo si můžeme vytvářet poznámku. K této funkci si dostaneme o něco později. Další z ovládacích prvků je informační lišta. Informační lišta dole nás informuje, nemá žádnou speciální funkci o tom, kde se zrovna nacházíme, popřípadě jaký výběr souborů složek jsme provedli. Takže tady dolů vlevo vidíme, že tento spis je spojen s enkem 15, což nás vlastně informuje i ve stromové struktuře, kde vidíme vlastně možnost zobrazit si přílohy tohoto spojeného enka. No a na druhé straně máme zobrazeno, že máme celkem 16 položek a jejich celková velikost. Při 16 položkách se to ještě dá okem odhadnout, pokud těch položek je mnohem víc, tak vidíme, kolik jich tam máme přehledně, aniž bychom museli scrollovat až úplně dolů, popřípadě nějak počítat. Pokud bychom si v rámci této složky zobrazili například jenom 3 soubory, zobrazí se nám ještě třetí nabídka a ta nám ukáže, kolik máme vybraných souborů. Tlačítka OK storno a použít nemusíme dlouze představovat, měli jsme je, myslím, na každém školení. Tady v tomto případě OK storno a použít nebudeme potřebovat až tolik u příloh, je to něco jiného, jako když vyplňujeme políčka formulářová, kde uvádíme jména, příjmení a tak dále. Tady v tomto případě jenom krátce zopakuju, použít, všechny změny se uloží a zůstaneme na dané stránce, to znamená v tomto případě na přílohách. Pokud dáme OK, tak také se nám všechny změny uloží, ale tato část, tento daný NZ se nám zavře. No a storno, zrušíme změny, které jsme provedli a vrátíme se opět zpět. Na co se pojďme podívat, je tlačítko tisk. Nejedná se o tisk konkrétní přílohy tady v tomto případě. Tady v tomto případě si ukážeme jenom prostý tisk, kde můžeme například vytisknout spisové desky, po zvolení tlačítka k dané složce. Vypadá to přibližně takto. Tisku se budeme speciálně věnovat u funkce, kterou tam máme a strávíme s tím dost času, takže tam si zobrazíme všechny možnosti, které tisk nabízí. Pojďme se nyní podívat na ovládací panel, a to je ten, který je vlevo nahoře. A první, co si zobrazíme, tak jsou nový dokument. Když si na něj najdete myší a tlačítko nám zešedne, tak vidíte, že se nám zobrazí ještě navíc klávesová zkratka. O klávesových zkratkách budeme hovořit za chvilku. Pokud máte například šablon, kterou používáte, o šablonách jsme hovořili v základech NISu, ale i v založení SROčka nebo v NKách, NZkách, tak tady v tomto případě můžeme si vytvořit nový dokument právě třeba ze šablony. Kliknutím na toto tlačítko a výběrem, co chceme zrovna použít, zda chceme vytvořit spisové desky nebo něco v mojich šablonách, popřípadě to bude něco pro dědické řízení, pro SROčka, tak si můžeme daný dokument vytvořit právě v rámci NISu. Jiný způsob, než vytvořit dokument v rámci NISu, je vybrat soubor a nahrát existující dokument třeba z Wordu nebo PDF, obrázek, cokoliv, o čem jsme hovořili, jakýkoliv soubor, tak si ji do příloh nahrát z počítače. Takže nevytváříme nyní v NISu, jako to bylo novým dokumentem, ale nahráváme už existující, který máme uložený někde jinde. Zvolením tohoto tlačítka tak se nám zobrazí nabídka, odkud chceme vložit soubory. Tady v tomto případě můžeme použít všechny funkce, které nabízí Windows. Některé si zobrazíme. Typická funkce Ctrl+A, to znamená stisknutím kombinace tlačítek na klávesnici Ctrl+A zobrazí se nám všechny soubory, vyznačí se a my je můžeme všechny najednou vložit. Další varianta je Shift a šipka dolů. Pokud máme zobrazený první soubor, podržíme tlačítko Shift a půjdeme šipkou dolů, tak kolikrát klikneme na šipku dolů, tak se nám přihodí další a další soubor, ale přesně v tomto pořadí. To znamená, že půjdeme tady v tomto případě ze zhora dolů, tak se nám budou postupně označovat soubory 1, 2, 3, 4. A nebo můžeme na přeskáčku, a to tak, že si vlastně zvolíme soubor, který chceme, podržíme tlačítko Ctrl na klávesnici Ctrl, a levým tlačítkem myši si vybíráme, protože chceme například jenom několik souborů, nechceme všechny, tak si vybereme tyhle. Není potřeba vkládat po jednom, byla by to škoda, bylo by to zdlouhavé, takže NIS nám umožní jednoduše nahrát všechny soubory najednou, což v tomto případě uděláme
označením například Ctrl+A nebo přetažením všech souborů myší. Zvolíme otevřít a soubory vidíme, že se nahrávají a po 1 vteřině v závislosti na velikosti souboru se nám vloží všech 8 souborů do příloh. Další způsob, který můžete využít, tak je tzv. Drag and drop, nebo přetáhnout a pustit. Vedle sebe si zobrazíme okna, po případě si je zobrazíme jinak. Abychom to tady viděli, tak máme vpravo složku z Windows, kde máme všechny přílohy, označíme si je všechny, klikneme levým tlačítkem myší a přenášíme. Táhneme a kopírujeme z Windows a vložíme, pustíme levé tlačítko myši a automaticky se nám všechny přílohy zobrazí a překopírují zde. Kromě vytváření nebo vkládání nových souborů do příloh můžeme vytvořit také složku. Tlačítko na vytvoření složky se nachází zde, je toto 3. tlačítko. Kliknutím na něj se nám zobrazí složka s názvem nová složka a my si můžeme tento název upravit, jak budeme potřebovat. Takže já jsem si zvolil například obrázky a nyní se podíváme, jak můžeme jednoduše pracovat právě se složkou obrázky. Zobrazila se nám i vlevo ve stromové struktuře. My si vybereme obrázky, které máme dolů, to znamená obrázek ve formátu BMP, JPG, PNG, můžou to být i jiné TIFFy, je to úplně jedno, a přetáhneme si je myší, podržíme levé tlačítko a táhneme nahoru směrem ke složce obrázky, pustíme a soubory 3 obrázkové, které jsme přetáhli, nám zmizely z příloh. Takže když se teď díváme na levý kontrolní panel, tu stromovou strukturu, tak jsme v přílohách, tam už žádné 3 soubory nevidíme. A když si vlevo klikneme na složku obrázky, to znamená šedý proužek se nám přesune na obrázky, tak vidíme, že soubory, které jsme přesunuli, vyjmuli a vložili do obrázku, tak jsou zde. Tak. Nyní se pojďme podívat na skenování. Skenování je velice zajímavá funkce. Řekneme si všechno o skenování už tady, i když to nesouvisí přímo tady s tímto tlačítkem, tak abychom neodbíhali potom v jiných částech, tak si veškeré funkce skenování NISu představíme tady. Napravo od ovládacích panelů, které jsme viděli teď, tak jsou 2 tlačítka. A ty se obě týkají skenování. To tlačítko, které je úplně vpravo, tak obsahuje nastavení. K tomu se můžeme dostat později a nastavit si funkce skenování, které tam jsou. Pokud to budeme mít nastavené, tak nás bude zajímat tlačítko vlevo, ten malý skener, který je tam. Takže pojďme se podívat, co se stane. To, co vidíte před sebou, tak je ovládací prostředí, jakýsi program pro skenování, který vám se nabídne. Nastavení skeneru vidíte při prvním spuštění tady, to znamená, vidíte, co musíte udělat. Je to pár jednoduchých kroků, v rámci jejich nastavení můžete skener, který máte připojený k počítači, jednoduše nastavit tak, aby fungoval s NISem a následně už jej používat velice jednoduchým způsobem. To znamená, provedeme toto první nastavení a jakmile toto nastavení provedete, tak už potom stačí jednoduše vejít do té dané složky, toho daného spisu, který chcete otevřít, se kterým chcete pracovat, ať už to je NDčko, ať už to je NZ-kový spis, je to úplně jedno. A tady v tomto případě vložíte požadovaný dokument do svého skeneru, který máte připojený k počítači. Tento dokument po vložení do skeneru není potřeba nic dělat, jednoduše kliknete na tlačítko skenovat, které je na přílohách, to znamená jedno jediné tlačítko, a tento dokument se vám nejenže naskenuje, ale on se také rovnou automaticky uloží do NISu, do příloh. To znamená, budeme mít tady možnost si pomocí té utilitky, tohoto skenovacího programu, který jsme předtím nastavili, tak si přímo do této složky vložit tu danou přílohu. Nemusíme tedy nic kopírovat nebo skenovat na plochu, potom si to vyhledávat, přenášet do NISu, kopírovat. Je to zjednodušení na maximum, dá se říct v podstatě na stisk jediného tlačítka. Takže jediné, co musíte udělat, tak je to prvotní nastavení. Pokud se toho bojíte, určitě vám rádi pomůžu na technické podpoře, po případě váš ajťák. Není to nic složitého, myslím si, že se dá jednoduše zvládnout i pomocí toho návodu, který se tam zobrazil. Nyní se podíváme na skenování přes velkou kopírku, nebo přes velký skener. Představte si, že máte v kanceláři velké zařízení, které není připojeno přímo k vám, jste propojeni prostřednictvím vaší sítě, ale je to třeba ve vedlejší místnosti, je to někde daleko a vy potřebujete tady v tomto zařízení něco oskenovat a poslat to rovnou do příslušné složky. Všimněte si, nahoře je nějaký 5místný kód
tento pětimístný kód začíná první číslicí. Ta číslice u nás znamená, že je to do spisu ND. To znamená, kopírka bude rozstříďovat tento dokument podle toho, že se jedná o NDčko. 73 máme spisovou značku, 22 je rok. Vidíte to potom vpravo ve spodní části v počítači. Takže pojďme se nyní podívat na to vlastně, jak to funguje. Na kopírce zadáme tento kód, kopírka naskenuje příslušný dokument a automaticky ji vloží do NISu, do té příslušné složky, kam to patří, do těch příloh, kam to potřebujeme, protože si přečetla ten kód a přesně ví, co má dělat. Jak to funguje, jak se to vlastně kopírka dozví? Existuje seznam, který si můžete jednoduše vytisknout a vložit si jej někam do laminovací folie nebo do nějaké složky a mít jej vedle kopírovacího zařízení. Pokud někdo přijde a potřebuje si zjistit, jaký kód má použít, aby se mu to správně rozstřídilo podle Dčka, NDčka, Nka, NZka nebo podle dalších formátů Rko, Včko, tak si jenom podívá na tady tuto nápovědu, zadá si příslušný kód, který je jinak velice intuitivní, protože vlastně jediné, co volíte, tak je kód třeba 6 nebo 9 a to ostatní už vám souvisí se spisem, který potřebujete. Většinou to je nějaká spisová značka a rok. Pokud budete potřebovat další informace, tak se můžete podívat právě do NISu a v rámci uživatele a nápovědy máte samostatně tomu věnovanou kapitolu, která se jmenuje NIS skenování. Byla na toho i novinka, takže pokud to vyhledáte v novinkách, dozvíte se o tom, jak to funguje. Tak to vypadá přibližně displej, pokud tuto funkci používáte na kopírovacím zařízení, vyťukáte příslušný kód a kopírka už bude vědět, kam má daný soubor odeslat. Pokud opět budete potřebovat pomoc, neváhejte se obrátit buď na vašeho ajťáka, popřípadě na technickou podporu. Rádi vám pomohou s tím nastavením. Třetí způsob skenování je složka. Toto bych také řekl, že už je spíš pokročilejší funkce, začátečníci ji možná nevyužijí. Ukážeme si něco, co třeba spousta lidí neví, a jak se jednoduše dá využít skenování a složka, kterou NIS má uloženou v části RTVIO. Takže podívejme se na skenování. Máme zde složku, která má nahoře určitou nápovědu, to znamená, že to funguje jako automatické třídění dokumentů do spisů. Pokud sem ty dokumenty, ty soubory vložíme, tak podle těch názvů souborů se nám automaticky rozstřídí do těch spisů, kam patří. Je to něco podobného jako ten kód, o kterém jsme hovořili nyní. To znamená, máme ten náš nápovědný lístek a pomocí něho si budeme přejmenovávat ty soubory. Možná si řeknete, že to je asi zbytečné, protože můžeme jednoduše ty soubory si prostě přetáhnout. Pokud se jedná o jeden spis, je to asi v pohodě. Pokud potřebujeme přejmenovat nějakých strašně moc souborů v řádu desítek a stovek, tak si ukážeme teď funkci, jak můžeme jednoduše přejmenovat spoustu souborů a potom si je přetahovat. Takže v našem případě budeme pracovat s kódem 6. To znamená, budeme vytvářet kód začínající číslem 6, dá se do spisová značka a rok. Je to číslo N. Tady máme N17, takže podívejme se, bude to kód 6, potom 17 a potom 24. Naše složka v rámci spisu N je prázdná, v přílohách nemáme vůbec nic. Klient nám poslal 30 souborů, které jsou různě označené a my bychom potřebovali si je přetáhnout. Pokud si je chcete přetáhnout všechny najednou, do jednoho spisu je to jednodušší označit všechny a vložit. Pokud ale je potřebujete rozstřídit, ukážu vám způsob, jak můžete velice jednoduše vložit nový název do souboru, které vy si vyberete. Pokud chcete do všech, ukážeme si do všech. Pokud ale budete potřebovat si vybrat jenom 6, tak si vyberete 6, popřípadě jiné číslo, které je potřeba a ty se vám automaticky hned přejmenují. Takže pojďme na to. Označíme si Ctrl+A všechny soubory, které tam jsou. To znamená, na kliknutí této zkratky se nám zobrazí a vyberou všechny soubory. Stiskneme si tlačítko F2 na klávesnici. Po stisknutí tohoto tlačítka se nám poslední soubor změní a nabídne nám přejmenování. My si vložíme kód, který potřebujeme. Třídíme podle Nka, takže si vložíme kód 6. Je to do spisu s číslem N17, takže si vložíme 17 a je to rok 24, vložíme si 24. No a napíšeme a klikneme Enter, poté co jsme napsali tento kód. Jakmile klikneme Enter, všechny soubory v dané složce se nám automaticky změní a přepíšou se nám tady tento kód a rozdíl bude, že se nám jednotlivé soubory označí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Příklad, pokud dostanete na zástavní smlouvu 20 automobilů, budete mít 20 technických průkazů, všechny jsou naskenovány takto, dostanete vlastně označení, které na začátku obsahuje ten daný kód a pak se vám ještě rozdělí
a označí čísly 1, 2, 3, 4, 5, 6 a budete vlastně vědět, se kterým jste pracovali. Takto si příslušné obrázky nebo příslušné soubory, které vám klient poslal, můžete jednoduše přejmenovat. Pokud si řeknete, já bych ale potřeboval, aby mi zůstaly zachované i ty moje původní soubory, i ty názvy a tak dále, můžeme si opět na některém workshopu ukázat, jak funguje tady tato funkcionalita. Tady jsem chtěl jenom ukázat funkci složky skenování, takže toto je pokročilá funkce, jak rychle přejmenovat spoustu souborů a dát jim vlastně ten příslušný kód. Takže nyní máme všechny soubory přejmenované a jednoduše, jak už jsme si ukazovali předtím, si je přetáhneme do této složky skenování. Jak jsme si říkali, mohli bychom si rovnou přetáhnout do té složky s tím příslušným enkem. Ale představte si, že byste si rozstříďovali 6 souborů podle jednoho enka, potom 6 souborů podle druhého, další 6 souborů přejmenovali podle třetího enka a takto byste vlastně měli rozdělování do 5 různých spisů, pokaždé byste se museli překlikávat. Mohou to být častokrát různé spisy, můžete to být jednou v enkové agentě, jednou rozstřídět podle NDček. Až toto rozstřídění dokončíte touto zkrátkou, tou funkcí pomocí tlačítka F2 a natáhnete si to do složky skenování, tak se nemusíte trápit otevíráním všech spisů enkových, NZkových, Rkových, to je jednojakých, nahráním do složky skenování a stisknutím tlačítka obnovit. Tato složka zůstane prázdná, ze všech 30 souborů tady nezůstane ani jeden. A když se nyní podíváme do naší 17, tak se nám všechny automaticky přenesly sem. Tady jsme to měli zjednodušené pro tento příklad, máme jenom jednu složku 17, ale pokud byste ty kódy zadali pro 6 různých složek, tak se vám to automaticky nakopíruje do těch 6 různých složek. Jenom prostě proto, že jste si je přejmenovali a vložili jste na začátek souboru ten příslušný kód. Takže to byla pokročilejší funkce, začátečníci možná hned na začátek nevyužijí, ale abyste věděli, že NIS opravdu není jenom to, co vidíte, ale dá se zkombinovat, propojit, dá se s tím pohrát a využívat i v takto komplikovaných případech, jako je hromadné přejmenování. Pojďme se podívat na řazení a zobrazení souborů. Máme zde 2 tlačítka. První tlačítko je seřadit. Tady v tomto případě tato funkcionalita umí několik druhů seřazení. A to je jméno, velikost, typ souboru a data. A dále potom, že se složky mají zobrazovat jako první. Pokud byste nechtěli složky zobrazovat jako první, můžete odškrtnout tu nabídku a budou se vám zobrazovat podle toho, jak je seřadíte, buď podle velikosti nebo podle názvu. Takže tady v tomto případě můžete jít přes toto tlačítko, anebo pokud jste v hlavní části, tak zde ještě vidíte, že můžete seřazovat jiným způsobem. To znamená, tady vidíte tu šípečku uprostřed, je to v té horní liště. Další tlačítko také pomáhá zobrazovat jiným způsobem soubory a to je přepínání mezi ikonama a seznamem. Takže pokud si zvolíme toto tlačítko, tak se nám seznam pod sebou změní a vidíme jednotlivé soubory jako ikony. Takže je to čitelnější, přehlednější, někomu to může víc vyhovovat. Naopak, pokud by tam bylo víc souborů, tak třeba může být seznam naopak přehlednější. Klávesové zkratky. Takže pokud si klikneme na tlačítko s otazníkem, dostaneme se na klávesové zkratky. Než se ale dostaneme samotným klávesovým zkratkám, pojďme si udělat 2 krátká zastavení. První je možná pozornému uživateli padlo do oka tým a seznam osob, které mají ruské státní poznávací značky na konci svých e-mailových adres. Tady v tomto případě se nic neodesílá do Ruska, nic se neodesílá těmto osobám, je to jenom seznam osob, které vytvořily funkcionalitu, kterou NIS používá. To znamená, je to programy, které používají všude různě po světě, toto je jenom seznam autorů, kteří se podíleli na výrobě toho programu. A to, že je to veřejné a transparentní, se můžeme dozvědět tak, že se můžeme připojit na složku, kterou mají v rámci stránky GitHub. A tady najdeme veškeré informace, zdrojové kódy, kdokoliv si může podívat na to, jak to funguje, podívat se, že tam není žádný zádrhel nebo nějaká nepravost. Může si zkontrolovat dokumentaci k tomu, popřípadě napsat komentáře, návrhy na vylepšení. Takže autoři jedou transparentně, veřejně a není potřeba se obávat, že by se jednalo o nějaký software, který používáte a není ani možné zjistit vlastně, jak funguje nebo co se v něm děje. Opět bychom se mohli podívat na klávesové zkratky, ale možná máme mezi námi některé ještě pozornější uživatele, kteří si všimli dolů malé poznámky, a to je Studio 42 a malá poznámka, nezapomeňte si vzít ručník. Pokud by vás zajímalo, proč to tam je to podsta spisovateli Douglasu Adamsovi, který napsal Stopařova průvodce po galaxii a několik dalších knih, takže tady v tomto případě to je jen taková malá hříčka, někdy se tomu říká takový easter eggs v programech. Konečně se dostáváme ke klávesovým zkratkám.
Takže klávesové zkratky jsou tady seřazeny všechny, které tato funkcionalita používá. Můžete si je vybrat, můžete si je označit, můžeme si je překopírovat, popřípadě se podívat, které by se vám hodily a naučit se ty nejzákladnější. Některé možná nepoužijete hned, některé možná si osvojíte časem, některé vůbec třeba nebudete používat. Ale pokud se naučíte klávesovou zkratku používat, častokrát to děláte například třeba u deleteu. Není potřeba volit pravé tlačítko a funkci delete. A častokrát si označíte příslušný soubor a prostě jenom zmáčknete delete a soubor se vymaže. Takže pokud byste chtěli seznam klávesových zkratek, nachází se právě tady a to je pod tlačítkem toho modrého otazníčku. Pokud se klávesová zkratka dá použít, najdete ji často i pod nabídkou pod pravým tlačítkem. Pokud budete chtít pracovat s příslušným souborem, po případě ve složce a zvolíte si pravé tlačítko, tak u některých těchto nabídek, které tam jsou, tak máte rovnou i tu klávesovou zkrátku vypsanou. Takže můžete si naučit jednoduše i tímto způsobem. A nyní se dostáváme k navigaci. Navigace nám nezabere moc času, protože myslím si, že notoricky známá, seznam tlačítek doleva, doprava a obnovit není nijak nový nebo není typický pro NIS. A znáte ji určitě třeba z Firefoxu, z Chromu, znáte ji z Windowsu, pokud se orientujete ve složkách. A souvisí to vlastně jenom s tím, že pokud se ve stromové struktuře pohybujete nahoru, dolů, otevíráte jednotlivé složky a tak se můžete v tom vašem postupu vracet zpět a nebo naopak jít zase zpátky dopředu, pokud jste už tam nějaký postup udělali a několik složek jste navštívili. Využívá se to docela málo, já osobně to téměř skoro nevyužívám, je to jenom na zmínku. O čem se víc zmíníme, tak to tlačítko obnovit, ale zmíníme se o tom, až když budeme hovořit o jiných funkcích v následující části. Dostáváme si do trojky a tady už to bude zajímavější, dostáváme se k funkcím a k ukázkám práce se soubory. Takže pojďme se podívat na pravé tlačítko. Pokud si myší najdeme do volného prostoru na plochu, do toho bílého místa a zvolíme pravé tlačítko, zobrazí se nám nějaká nabídka. Nabídka funkcí, které se pod tímto pravým tlačítkem skrývají a které můžeme použít. To jsme si klikli na tu volnou plochu, na to volné bílé místo. Můžeme ale také kliknout na soubor. To znamená, pravým tlačítkem jsme si klikli u tady toto PDF-ka. Co si můžeme říct obecně je, že pokud klikneme do volného prostoru, nebo klikneme na soubor, nebo klikneme na dva soubory, nebo na dva různé soubory a tak dále, tato nabídka se pokaždé automaticky upravuje a nabízí vám pokaždé jiný seznam funkcí. A to z toho důvodu, že s různými soubory umíme dělat různé věci. Něco jiného umíme udělat s Wordem a neumíme to udělat s PDFkem. A naopak PDF má některé funkce, které nebude mít třeba Word nebo obrázek. Všechny tyto seznamy si představíme, všechno si řekneme, nevynecháme kromě jedné funkce vlastně žádnou, takže se podíváme na to, jak to funguje a vy si budete moct potom vybrat, které ty funkce se vám hodí, které se vám líbí. Toto je seznam, který se vám zobrazí pod pravým tlačítkem. Když půjdeme zleva, toto je to, co se vám zobrazí, když kliknete na obrázek, třeba JPGčko. Dále potom je tam text, co se vám zobrazí, když vidíte text. Ve třetím sloupci jsou nabídky pod pravým tlačítkem, když kliknete pravým tlačítkem na soubor, který je určený pro Microsoft Word. Ve čtvrtém sloupci je pro Excel, potom PowerPoint a na závěr je PDF. Kromě těchto seznamů tady máme ještě šipky a ty šipky nám ukazují, co je typické anebo jedinečné pro tady tento druh souboru. Takže u obrázku máme volbu upravit obrázek. Tuto volbu nenajdete nikde jinde, u žádného jiného souboru, jenom u obrázku. U textového souboru, toho poznámkového bloku, máme upravit soubor. Je to jediná funkce, kterou si nepředstavíme, a to jenom z toho důvodu, že NIS chystá v nějaké nejbližší době aktualizaci, kde poznámky půjde sepisovat daleko rychleji a upravování těchto souborů zaprvé se až tak moc nepoužívají. A je to docela jednoduché, jenom základní funkce. Tu asi, myslím si, že víc lidí používá wordovské dokumenty, tak se budeme víc soustředit na ně. V rámci wordovských dokumentů máme aktualizovat dokument. O této funkci si můžeme říct rovnou. Statické dokumenty, to znamená, pokud jenom otevřete wordovský soubor a něco napíšete, tak tento dokument se nijak nemění. Údaje v něm zůstávají stejné. Na to, abyste mohli využít tuto funkci, tak musel obsahovat nějaké proměnné prvky a to jsou typicky šablony.
O těch jsme hovořili už na minulých školeních, takže pokud budete potřebovat, tak můžete se k tomu vrátit. O šablonách jsme hovořili například v zakládání SRO anebo v ENKové NZ-kové agendě. Hovořili jsme částečně i v obecných základech NISu. Takže pokud vytvoříte nějakou šablonu, která může mít proměnný prvek, tak tady tímto aktualizovat se nám vlastně ty jednotlivé soubory aktualizují na příslušný údaj. V Excelu a v PowerPointu žádnou speciální funkci nemáme a v PDF-ku se můžeme podívat, tam vidíte, že kromě odeslání do CIS 1 se nám tady zobrazilo odeslat do sbírky dokumentů CISu a odeslat poštovou zprávou. Takže to máme nabídky, pokud klikneme na jeden jediný soubor. Dále potom máme nabídky, co se stane, pokud klikneme na dva soubory. Vlevo se podívejte, to je PDF-ko samostatné, čistě jenom pro porovnání. Pokud máte jeden soubor PDF, tak máte navíc třeba možnost ji přejmenovat, přidat si k němu poznámku, skopírovat jeho adresu, cestu, zobrazit si jeho log a historii. Tyto speciální funkce, které jsou typické pro všechny soubory, pokud je to jenom jeden soubor, tak nenajdete třeba v pravé nabídce, když si kliknete na dva Wordy, nebo Word a PDF, nebo PDF a PDF. Tyto tam nenajdete. A je to v podstatě asi v některých případech i logické, protože kopírovat si adresu dvou různých souborů, tak NIS by asi úplně nevěděl, kterou adresu myslíte. Pokud těch souborů máte 6, musel by skopírovat 6 různých adres. Pojďme se ale naopak podívat na to, co je specifické a typické proto, pokud si označíme dva Wordy. Takže pokud si označíme dva Wordy, máme tady opět aktualizace, máme tady možnost odeslat datovou zprávou více zpráv, k tomu se opět dostaneme, a máme tady možnost porovnat dokumenty. Porovnání dokumentů si zobrazíme, měli jsme ho na předchozím školení, ale krátce si ji projdeme i tady. U Wordu a PDF se nám zobrazily navíc možnosti odeslat e-mailem a datovou zprávou více zpráv. No a u PDF máme možnost spojit PDF, odeslat do sbírky dokumentů CISu a opět máme možnost více zpráv u e-mailu, datové zprávy a poštovní zprávy. Takže to byl poslední sloupec PDF plus PDF. Když tak koukám na ten seznam těch souborů a na těch funkcí, tak možná, než si máme připravit ručník, jsme si mohli připravit spacáky, protože teďka všechny ty funkce projdeme. Pojďme se podívat na pravé tlačítko a na plochu. Začneme něčím jednodušším a to je první tlačítko a to je funkce obnovit. Takže pod pravým tlačítkem se nám zobrazila nabídka a hned první je funkce obnovit. Už jsme o ní hovořili, máme jít na horní liště v ovládacích panelech. A zmíníme si ještě jednou hned u druhé funkce, a to je otevřít Windows Explorer. Takže tam si ukážeme praktické její použití. Nyní se nacházíme v NISu, což je vlastně program, který se nám otevírá přes webovou aplikaci, přes nějaký internetový prohlížeč, ale soubory jsou uložené na disku. Pokud se chceme dostat k těmto souborům přímo na disku a ne si zobrazit na této, dá se říct, webové stránce tohoto prohlížeče, tak si klikneme na tlačítko otevřít Windows Explorer a soubory, které zde máme uložené a jsou vidět v NISu, tak si uvidíme v té hlavní struktuře přímo na tom disku, tam, kde se nachází. Takže otevíráme a nacházíme se klasicky, jak jste zvykli z Windowsu, tak jak si ukládáte své složky na disku, tak se z nyní nacházíte přímo v té složce, do které se NIS dívá, když vám zobrazuje tyto soubory. Pokud zde uděláme nějakou změnu, to znamená vložíme sem nějaký soubor, popřípadě nějaký soubor upravíme, nějaký soubor vymažeme, tak automaticky tím, že provedeme tuto změnu tady, tak ta změna ještě nepropíše v NISu. To znamená, neuvidíme hned ještě tuto změnu na té obrazovce, ze které jsme sem přišli. Takže pokud jsme provedli nějakou změnu a vrátíme se zpět do NISu, tak je potřeba jenom kliknout na tlačítko obnovit, abychom tuto změnu viděli. Ona tam bude. Při příštím spuštění, pokud bychom zavřeli a neklikli na tlačítko obnovit, tak ten nový dokument anebo ten vymazaný nám zmizí. To znamená, nový dokument se objeví, vymazaný dokument zmizí, upravený dokument se nahraje upravený. Ale abychom to viděli, tu změnu, kterou jsme provedli jinde, v tom Windows Exploreru, musíme tady kliknout na tlačítko obnovit a potom můžeme znovu pokračovat s prací v NISu. Takže funkce tlačítka obnovit. Nový dokument jsme si už jednou zmínili, jedná se vlastně o 3 stejná tlačítka, o kterých jsme hovořili, vytváření ze šablon, nahrávání z počítače a vytváření složky. Takže to jsme si zmínili v předchozí části. Dostáváme se k pokročilejší části a to je kopírovat adresu a kopírovat cestu. Nejedná se o základní funkce, budeme hovořit teď o něčem pro pokročilejší uživatele. A na to, abychom si mohli pokračovat dál, tak si budeme muset potom vysvětlit i pojmy adresa a cesta trošku víc.
Takže kde bychom mohli tady toto použít? Představte si, že nějakým způsobem elektronicky, samozřejmě ne vytištěně, ale nějak, aby se s tím mohl ten uživatel seznámit, to znamená ve Wordovském souboru, popřípadě do e-mailu, pošleme uživateli pokyn. Projdi všechny e-maily od klienta přílohy SRO a nahraj do této složky. A zde máme teďka jenom pro nás, abychom viděli, vypsanou adresu i cestu. Toto je vlastně to, co se pod těmi tlačítky skrývá. Co vlastně NIS udělá, když mu zadáte skopírovat adresu nebo skopírovat cestu, tak vytáhne adresu anebo cestu v tomto formátu. Jsou hodně podobné. Když se podíváte, tak vlastně ten konec celý je stejný. Ten začátek se trošku liší. A v čem se liší, to si řekneme. Pokud by uživatel, anebo ten, komu je ten pokyn určený, kliknul na tu první anebo na tu druhou variantu, to znamená na adresu nebo cestu, zobrazí se mu dvě různé věci. Vlevo vidíte, co se mu zobrazí, pokud klikne na cestu. Cesta, představte si jako cesta k danému souboru. A ta říká programům, jak se dostat ke složce nebo souboru na serveru NISu. To znamená, otevře se vám to, co důvěrně znáte už třeba z Windows, a otevře se vám složka v té struktuře, jak jste na to zvykli, kde s tím umíte docela dobře pracovat. Použijte například u průzkumníku ve Windows anebo u souborového manažeru, pokud někdo používá nějaký tabulkový manažer nebo Total Commander, cokoliv. A většinou se cesta ne úplně přesně, ale označuje, že směřuje na místní úložiště. Jo, takže když se podíváme, vidíme ji tady. Zatímco adresa v pravé části obrázku, ta se nám zobrazí v internetovém prohlížeči. Vidíte ji v takovém neúplně hezkém formátu, v takovém netypickém, spíš nějakém technickém bych řekl. A ta je spíš, si ho představte jako internetová adresa. To znamená ne cesta k souboru, ale internetová adresa. Tak si lépe zapamatuje potom vlastně, která je která. A říká webům, jak se dostat ke složce nebo souboru na serveru NISu. Tady v tomto případě to říká třeba NISu, tohle najdeš tam a tam. A používá se typicky v internetových prohlížečích anebo odkaz na nějaké internetové stránce, tak má právě tady tuto podobu. Obvykle je to právě přes protokol HTTPS, tak se dostává na to úložiště. No a naopak oproti místní složce, vlastně, kterou používáme v té cestě, tak toto je adresa navenek. To znamená přístup přes internet, se dá říct. Z tohoto si nic moc pamatovat nemusíte. Pamatujte si hlavně, že to je rozdíl v podstatě něco jako kdyby to příjemnější, ty složky, druhé je to méně příjemné, ale zase v některých případech to využijete a my si řekneme, které. Ukážeme si na to i praktický příklad. Jeden z příkladů je, pokud byste například potřebovali zadat něco do nějakého systému, zapisuje do obchodního rejstříku a chce to po vás přílohu, nemusíte složit tu přílohu z NISu, překopírovávat někam, můžete si vložit pouze cestu k této příloze, respektive adresu k této příloze a ta příloha se vám tam automaticky natáhne. Všechno si ukážeme na praktickém příkladu. Takže zadání. Připrav NZ zástavní smlouva, 3x automobil, podklady nalezneš a tady máme určenou cestu na diskové úložiště. Pokud bychom si chtěli ukázat pokročilejší funkci, jak jsem zmiňoval, tak se můžeme podívat na to, co můžeme s tímto dlouhým a nepříjemným odkazem udělat, a to je zvolit si na něm pravé tlačítko. V pravém tlačítku si najdeme upravit hypertextový odkaz. V horní části zobrazený text si napíšeme v této složce a klikneme na OK. A jak se nám změní náš text? Takže pokyn, který jsme zadali našemu spolupracovníkovi v e-mailu, bude připrav zástavní smlouvu 3x automobil, podklady nalezneš v této složce. A z toho textu v této složce se stal odkaz. To znamená, už tam není ta dlouhá, nepřehledná, ošklivá cesta. Ta tam zůstala, podívejte se na ní, když si tam najdete myši, tak se vám zobrazí, to znamená, vidíte, kam to směřuje. A pomocí Ctrl a kliknutí myši se přímo hned do této složky dostanete a hned se vám zobrazí. Takže pokud takto chcete někomu ulehčit práci, popřípadě pokud budete psát nějaký návod, tak můžete třeba říct, pokud budete psát darovací smlouvy, vzory naleznete zde a můžete dát přímo odkaz na tu složku, ke které se chcete dostat. Je to pokročilejší funkce, začátečníci se k tomu možná hned nedopracují, ale třeba pro e-maily a zadání, které budete mít pro spolupracovníky, tak právě tyto cesty a adresy jsou docela užitečné. Tak, log a historie. Tady se nacházíme v logu a historii dané složky. Je to velice užitečná funkce, protože i když NIS vám na některých místech říká, pokud smažete soubor, už to nejde vrátit zpět, už to nejde obnovit, tak log a historie je úžasné místo, kde právě smazané soubory obnovit lze. Takže si klikněme na prázdné místo, na plochu někde, ne na soubor, zvolíme si log a historie a dostaneme se do takovéto nabídky. V
této nabídce vidíme tedy, kde se nacházíme, vidíme historii této dané složky a v ní se nachází i položka odstraněné položky v této složce. A mohli bychom si veškeré odstraněné položky zobrazit a následně si je potom obnovit. Viděli bychom vlastně znovu ten soubor, který potřebujeme. No a zobrazit informace. Zobrazí se nám základní informace, podle mě to nebude používaná extra funkce, je to jenom o tom vlastně, jaká složka tam je. Nemyslím si, že by něco z toho bylo pro uživatele extra přínosné, že by to využívali velice často, ale v některých případech ty funkce budou obsahovat nějaké další informace, takže v nějakém dalším školení bychom se k tomu mohli dostat. Tak, nyní se pojďme podívat na pravé tlačítko a soubory. Budeme si říkat jak o souborech, pokud tam bude jenom jeden soubor, tak si budeme říkat i funkce, pokud máme třeba 2 soubory, 2 Wordy, Word a PDF, 2 PDFK a tak dále. Takže si jednotlivé ty funkce, které jsme viděli předtím v té složité a dlouhé tabulce, nyní popíšeme, ukážeme, řekneme si k ním něco. Otevřít a otevřít pouze pro čtení. Bereme přímo název, to znamená tak, jak to vidíte na dané funkci. Tady jsem si zvolil soubor a otevřít pouze pro čtení. Pokud soubor otevřeme, tak jakákoliv změna, kterou v něm provedeme, tak se nám automaticky uloží a v NISu ji uvidíme. Pokud otevřeme pouze pro čtení, tak se nám otevře jakási kopie toho souboru. Můžeme to jakkoliv upravovat, ale pokud i dáme uložit, tak se nám ta uložená verze nevrátí už zpátky do NISu. To znamená, je potřeba brát v úvahu, na co to potřebujeme. Pokud si chceme tento soubor zpracovat, otevřít si ho, uložit si ho potom někam jinam, můžeme zvolit otevřít pouze pro čtení, anebo pokud si ho chceme upravit a následně, aby zůstal uložený v té složce, tak je lepší volit první variantu a to je varianta otevřít. Dále zde máme stáhnout, to znamená, ve složce máme soubor, který si chceme uložit někam, nebudeme ji nějak upravovat, chceme pouze jeho verzi nebo jeho kopii mít uloženou v některé složce v počítači. Takže po kliknutí na tlačítko stáhnout, v internetovém prohlížeči znáte tlačítko stažené soubory, historie stažených souborů a tady vidíte, že se nachází přímo soubor, tady by to bylo to PDF příloha 5 a jak už to znáte, po kliknutí na tento soubor ve stažených si můžete uložit, otevřít, nahrát do nějaké složky, rozstřídit, dát kam potřebujete. Potom je zde funkce uložit na plochu, 4. funkce v tom prvním bloku. A tady jenom řekněme, ono je tam sice napsáno uložit na plochu, ale vy si budete moct vybrat. Není vysloveně potřeba ukládat to jenom na plochu, protože funkce, která zde je, tak vám nabídne vyhledat složku. A vy automaticky máte sice předvyplněnou plochu, ale pokud byste si zvolili jinou složku, tak vám to tam NIS uloží. Nic se neděje, pokud si zvolíte nějakou složku, kterou máte, nebo dokonce podsložku někde jinde. Takže tato funkce vám to nejenom automaticky stáhne, ale před stažením vám to nabídne, kam to chcete uložit. Takže stahování uloží do stažených souborů, zatímco funkce uložit na plochu, tam si budete moct vyhledat příslušnou složku a uložit to tam, kam potřebujete přímo vy. Tak. Dostáváme se na položku tisk, jak už jsme o ní hovořili, když jsme hovořili o tom tlačítku, podívejme se na tisk a všechny varianty, které nabízí. Nyní začneme jedním souborem. Takže tlačítko tisk je osamocené v tom druhém bloku. Klávesová zkrátka Ctrl+P, pokud budete potřebovat, ta zkrátka je uniformní, funguje i ve Windowsech, i v jiných programech, takže Ctrl+P se obecně používá pro tisk. Pokud máme zvolený jeden soubor, tak nám NIS nabídne, vyber si tiskárnu, na které chceš tisknout, zvolíme OK. Pokud máme více souborů, nabídka je podobná. To znamená, vybereme si pomocí třeba Ctrl, Shiftu, myší, jakýmkoliv jiným způsobem více souborů. Zvolíme si tisk nebo klávesovou zkrátku Ctrl+P. Tady máme těch souborů víc, to znamená, NIS bude pracovat, nechá nám výběr tiskárny. Tady jsme se jenom bavili ještě s panem inženýrem opatrně na to, protože NIS je schopen vám klidně vytisknout všechny soubory z té složky. To znamená, pokud jste zkušený uživatel a víte si v pořádku, co tisknete, je to OK. Pokud někdo by si zvolil tisk a měl vybrané Ctrl a všechny soubory, tak se mu to po výběru příslušné tiskárny na tu tiskárnu všechno pošle. Takže kontrolujte si předtím, kolik máte souborů označených, zda máte ty soubory, které chcete vytisknout označené a potom po zvolení příslušné tiskárny NIS zahájí tisk, tady vidíte tisknu 1. Tím, že se otevírá Microsoft Word,
Microsoft 365, tak vidíte, že první tiskne wordovský dokument a potom tiskne to PDF. Je to z toho důvodu, že jsem to v tomto pořadí vybíral. NIS si pamatuje, v jakém pořadí klikáte a který soubor jste zvolili jako první. Uvidíme to později, až budeme třeba nahrávat do CISu. Takže tady v tomto případě máme dva soubory. Tiskneme nejdřív teda Word a následně se nám vytiskne PDF. Tisk druhého souboru ze dvou a vytiskl se nám druhý soubor. Vytvořit nebo podepsat PDF. Tady v tomto případě máme zvolený wordovský dokument, příloha 02 pro Microsoft Word a chceme si z něj udělat PDF. Takže zvolíme tu první funkci a to je vytvořit PDF. Nabídne se vám nabídka vytvořit PDF a k tomu několik funkcí, které vám usnadní a urychlí práci. Není potřeba si vytvořit nejdřív PDF a pak ji následně v té samé složce vyhledat, označit pravé tlačítko, odeslat e-mailem nebo odeslat do jednačky a tak dále. NIS umožňuje, abyste si, pokud chcete vytvořit PDF, rovnou mohli v kroku, kdy si to PDF tvoříte, vybrat, co se s ním stane následně. To znamená, všechny ty kroky předchozí, co jsem zmiňoval, tak vám ušetří a rovnou vám buď příslušný soubor nahraje do e-mailu nebo do datové zprávy a vy to budete moct odeslat. Po uložení můžete rovnou ten soubor i vytisknout. To znamená, to dané PDF, které jste vyrobili, tak se odešlo na tiskárnu a zmáčkne se vám automaticky, jako kdyby klávesová zkratka Ctrl+P, která vám nabídne zase výběr tiskárny. Takže když se na to podíváme ze zhora, funkce po uložení vytisknout, dostali byste se k ní i přes pravé tlačítko na tom daném souboru, tisk. Otevřít, dostali byste se také potom přes první funkci a odeslat do jednačky, datovou zprávou, e-mailem, poštovní zprávou se také nachází pod pravým tlačítkem každého souboru. Takže tady toto je malé zjednodušení, urychlení, můžete si to zvolit už, když vybíráte, co se stane s tím příslušným PDFkem. To ale nenajdete pod pravým tlačítkem, tak to je stránky od do. Někdy se tomu taky říká rozdělení PDF. Je možné, že v rámci wordovského dokumentu budete chtít vytisknout pouze některé stránky. Máte například ve wordovském dokumentu stránky 1, 2, 3, 4, ale vás zajímá pro převod do PDF pouze stránka 2 a 3. Takže si pojďme ukázat, jak to vypadá. Toto je prostředí Microsoft Word, kde máte wordovský dokument a stránky jsou pro přehlednost očíslované 1, 2, 3, 4. A pro vás bude důležité, abyste si vytvořili PDF dokument pouze ze stránek 2 a 3. Takže zvolíme si stránky 2 a 3 v té první nabídce a dáme si, aby se nám rovnou tento dokument otevřel. To znamená, NIS nejenom převede ten Word do PDF-ka, ale současně to PDF hned otevře. Uvidíte probíhající panel na toho, že nastal převod do PDF a zobrazí se vám Adobe Reader, po případě jiný program, který používáte pro zobrazování PDF a vidíte, že ten výsledný soubor už obsahuje pouze stránky 2 a 3. Takže takto bychom mohli rozdělit na jednotlivé menší soubory, po případě jejich částí a klidně i dlouhý dokument. Takže rozdělení PDF. Vytvořit nebo podepsat a odeslat e-mailem. Další funkce, kterou máme, tak můžeme v rámci nabídky, která se nám zobrazí při vytvořit PDF, odeslat tento dokument už jako PDF-ko, odeslat jej e-mailem. Takže jakmile nastane převod a wordovský dokument se převedl do PDF, otevře se nám nová zpráva e-mailová. Zde se nám v rámci daného spisu, pokud klient má vyplněnou adresu a máme ji zaznamenanou, tu e-mailovou u nás v NISu, tak se nám nabídne, my si ji můžeme zvolit. Můžeme napsat tělo zprávy, nějaký text, předmět se nám vyplní automaticky podle NKNZ, ve kterém právě pracujeme, no a automaticky se nám nahraje také příloha. Toto všechno udělá NIS za nás. Na nás v podstatě by bylo jenom napsat text zprávy, dobrý den, zasílám vám návrh textu notářského zápisu, po případě něco jiného a stisknout odeslat a je to vlastně vše. Tady v tomto případě NIS všechny informace, které měl, které už obsahuje, protože ví, ve které složce se nacházíme, ví, kdo je klient, ví, jestli má jeho e-mailovou adresu, ví, s jakou přílohou pracujeme, tak vlastně všechno udělal za nás. Nyní se podíváme na vytvořit nebo podepsat PDF, pokud máme více souborů. Takže přesouváme se z nabídky vytvořit nebo vytvořit PDF u jednoho souboru, se přesouváme do vytvořit nebo podepsat PDF, to je ta druhá nabídka, která tam je.
má zkrátku ne Ctrl+B, ale Ctrl+Shift+B a má taky rozšířenou nabídku, která se nám zobrazí. Pojďme si ji ukázat. Vybíráme dvě přílohy, a to je PDF A01 a PDF A02. Zvolíme si pravé tlačítko a klikneme Vytvořit nebo podepsat PDF. Takže druhá nabídka tam. A zobrazí se nám delší nabídka, než co bylo předtím, když jsme jenom vytvořili PDF. A to z toho důvodu, že budeme i podepisovat. Pokud máme jeden soubor, tak se nám zobrazí nabídka, kterou vidíte vlevo. Pokud máme dva soubory, anebo tam máme třeba dvě PDF, které budeme chtít takto podepisovat, tak vidíme nabídku vpravo. Časové razítko je asi samovysvětlující, zaškrtnutím políčka se nám připojí kromě podpisu i časové razítko. Druhá nabídka, která je stejná pro oba dva případy, tak je, kde chceme zobrazit náš podpis, to znamená, zda tam bude nějaký textový popis, tento dokument podepsal, vyhotovil toho a toho dne a tak dále, anebo jestli to chceme bez zobrazení podpisu, to znamená, jestli vlevo dole, vpravo dole, anebo úplně bez zobrazení. Opět nabídka je stejná pro obě dvě varianty. Pojďme se podívat, co je dále stejné, a to je stránka od do. Tuto funkci jsme si už vysvětlovali. Máme dokument, který má 4 strany a my chceme pouze 2, 3, tak toto je přesně to místo, které můžeme udělat. Teď se možná někteří z vás zeptají, no dobře, ale vpravo říkáte, že máme vybrané 2 soubory, tak jak se to stane, pokud jeden má třeba 8 stran, anebo druhý má jenom 4 strany? Z každého dokumentu se vybere pouze 2 a 3. To znamená, je to jenom ve specifických případech, byste to využili, pokud používáte například 2 PDF a chcete takto mít, tak by vám to vytáhlo tu 2 a 3 z každého souboru. Pokud jsme v levé nabídce, v tom levém sloupečku, tak je to jednoduché, protože to je jeden soubor a bývá to asi praktičtější. U těch souborů, které jsou 2 nebo více souborů, pokud máte vybraných, tak tam málo kdy se trefíte do toho, aby vám to ze všech souborů vybralo přesně jenom ten samý seznam stránek. To, co je opět stejné, tak je výběr elektronického podpisu. Tady asi není nic komplikovaného. Zaškrtnutím tohoto políčka nebo jeho před vyplněním se příslušný elektronický podpis vloží. Po uložení můžeme vytisknout. Tuto funkci jsme si už také zmínili. Ušetří nám to čas a nemusíme se následně, po té, co máme hotové PDF a podepsané, trápit s jeho opětovým označením a vytištěním. A toto je opět nabídka. Tady můžeme si v podstatě říct, že toto už pracujeme jako kdyby s tím PDFkem. To znamená, i když jsme si předtím označili wordovský dokument, tak on ví, že z něho za chvilku bude PDFko a nabízí nám možnost poslat to jak do CIS jednačky, tak datovou zprávou, tak e-mailem, tak i poštovní zprávou. To znamená, můžeme tento dokument potom odeslat dále. Je to opět zjednodušení, hovořili jsme o něm před chvilkou, ale můžeme si ho zobrazit právě, i když klikneme na vytvořit nebo podepsat PDF. Tak, pojďme se nyní podívat na to, co jsou funkce, které jsou specifické, jenom vlastně pro tento případ. Pokud máme 2 PDFka a byly už podepsány, tak můžeme se podívat na to, co se má vlastně udělat s těmi předchozími existujícími podpisy. Pokud se mají přepsat, tak původní podpisy budou nahrazeny. Pokud se mají zachovat, tak se vlastně k původním podpisům těch dokumentů přidá další. No a spojit PDF do jednoho, opět nám to umožní zkrátit si nějakou funkci. Pokud tiskneme 2 PDFka, nebo budeme mít 2 soubory, tak ty PDFka se nám vlastně spojí a vytvoří se jeden, který bude obsahovat oba 2, podle toho, jak jsme je vybrali. V jakém pořadí, první, druhý. Na to se podíváme samostatně, máme tam na to několik slajdů, takže spojování PDF, k tomu se ještě dostaneme. No a tady v tomto případě to jsme hovořili právě, když bychom vybrali ty stránky 2 a 3, tak se nám to u toho spojení spojí do jednoho, takže budeme mít jeden dokument, který bude obsahovat stránky 2 a 3 z prvního souboru a stránky 2 a 3 z druhého souboru. Takže pojďme se nyní podívat na to spojení PDF. Tady v tomto případě jsme vybrali 2 dokumenty, opět A01 a A02. A nabídka se nám rozšířila o funkci, která u jiných dokumentů není, a to je spojení PDF. Takže po zvolení této funkce začne spojování PDF, uvidíme probíhající lištu. A vytvořil se nám dokument, který se nám uložil v této složce, to znamená v těchto přílohách vidíme, že tam je spojeno, doplněný dokument, můžeme si jej přejmenovat, k této funkci se dostaneme za chviličku a budeme mít jeden dokument spojený z 1 a z 2. Opět teda říkám, pamatujte na to, na který dokument klikáte jako první a NIS si pořadí dokumentu tak to pamatuje.
Tak potom máme odeslat CIS do jednačky. Velice užitečná funkce, velice příjemné, bezstarostní, jednoduché. Takže budeme zakládat například SROčko, máme tady přílohu, chceme, aby ji klient zobrazil. Pro ukázku si ukážeme případ i s jednou přílohou, která je jenom Word a nebudeme ji podepisovat, tak si ukážeme i případ s několika přílohami, z nichž jedno bude PDF, které podepisovat klient bude. Takže vybrali jsme Word, klikáme pravým tlačítkem, zvolíme funkci odeslat do CIS jednačka a jediné, co vlastně musíme vyplnit, pokud už máme tuto jednačku otevřenou, tak se nám přímo nabídne, my si ji vybereme, po případě pokud jenom jedna, tak už bude automaticky zvolená. No a vybíráme, zda chceme s tímto dokumentem, zda tento dokument má klient podepsat. To znamená vyžadován podpis klienta, tady nás to upozorňuje pouze PDF, to znamená poličko máme nezaškrtnuté. Toto je pro jeho informaci, jsou to nějaké návrh textu notářského zápisu, který si má přečíst, nebo nějaká jiná věc, související listina, nevím, co. No a po odeslání do jednačky zase má smazat v přílohách. Pokud to bylo jednorázové a my si nepotřebujeme archivovat tento dokument, tak můžeme jenom zaškrtnutím tohoto tlačítka si zjednodušit práci a tento dokument, pokud víme, že to je dočasný nějaký vzor, tak se nám v přílohách smaže. Takže vybereme příslušné volby podle toho, co potřebujeme. Zvolením se dostaneme potom do jednaček. V jednačkách vidíme, že máme naši ABC jednačku, zobrazíme si ji. V části dokumenty vidíme, že se nám nahrál příloha 02, wordovský dokument A01. A tady v tomto případě se podpis nevyžaduje, to znamená, klient to má pouze pro informací, po případě mu řeknete, tohle nechte podepsat někým, je to jenom pro něj, aby to potom přinesl nebo zaslal, až to bude hotové. Druhý případ, o kterém jsem hovořil, tak je, pokud máme wordovský dokument a PDF dokument. PDF dokument budeme chtít od klienta podepsat. Takže opět zvolíme si dva soubory, pravé tlačítko, odeslat do CIS jednačky. Tady v tomto případě opět vybíráme příslušnou jednačku ABC. U PDF dokumentu zvolíme, že ji chceme podepsat a nechceme ani jeden z těchto dokumentů vymazat potom v přílohách. Takže se přesuneme zpátky do svých jednaček, zvolíme si jednačku ABC a vidíme, že se nám přidali dva dokumenty. Jeden je A02, dokument wordovský, a druhý je PDF dokument A01. Tady tento dokument je vyžadován u něj podpis, což se nám vlastně v jednačkách zobrazilo. Opět velice užitečná funkce odeslání NZ do sbírky dokumentů CISu. Pojďme se podívat na listiny NZ. Probírali jsme to už na některých předchozích školeních, ale je to tak důležitá funkce, bylo to zmíněno zatím jenom jednou takto, takže myslím si, že stojí za to si to zopáknout. Máme nahráno v přílohách naši naskenovanou verzi notářského zápisu, to znamená ta, která byla podepsána na místě, máme z ní udělanou elektronickou verzi a budeme nahrávat dokument do sbírky dokumentů. To znamená, označujeme opět v pořadí, jakém to máme, NIS si pamatuje, který bude první, takže v první klikáme na sken a na druhý klikáme na elektronickou verzi. Takže zvolením těchto dokumentů, zvolením skenu a následně pomocí Ctrl nebo Shift posunutím dolů, tak si zvolíme druhou elektronickou verzi, zvolíme pravé tlačítko a dáme odeslat do sbírky dokumentů CISu. Po zvolení se nám nabízí tady toto uživatelské rozhraní, ve kterém se nám automaticky natáhne, o jaký spis se jedná, jaký je druh úkonu, jaké to kategorie, vidíme klienta, že se jedná o listiny NZ a právě v tomto pořadí se nám natáhl sken, to znamená ta naskenovaná listina verze, kterou jsme podepisovali, a jako druhý se nám načetl elektronický dokument, ten, který je elektronicky čitelný. Proto je důležité právě to pořadí, o kterém jsme hovořili. Následně si zvolíme, jestli máme s přílohama nebo bez příloh, po případě to přílohy nemáme. A jak se nám má označit daný soubor. To znamená, že výsledek se bude označovat jako stejnopis, po případě jako dodatek, jako stejnopis a tak dále. Zvolíme tlačítko OK. A nyní vidíte, že se nám zobrazil stejnopis a jeho označení N11 2024. Takže takhle jednoduše, aniž bychom cokoliv museli dělat, tak jenom vyplněním těchto základních údajů v té předchozí nabídce, tak se nám hned stáhl automatický stejnopis notářského zápisu. Takže vidíme, přidělil se nám i kód. Vzadu máme doložku.
Jelikož se jedná o listinou, tak je to ta krátká doložka, za chvilku si budeme ukázat elektronický dokument, takže tam budeme mít tu doložku trošku malinko rozšířenější. Jak vidíte, ten příslušný kód se nám automaticky na kartě základ přetáhl do příslušného políčka. No a jelikož to nebyl elektronický notářský zápis, tak se vidělo, že to je listinný podle té karty. Tady vidíte vlastně, jak to vlastně NIS věděl, má všechno vám zobrazit a co má od vás požadovat. Ví, že to není elektronický notářský zápis, proto po vás chtěl i tu listinou, i tu elektronickou verzi toho notářského zápisu. Na příslušné stránce rejstříku NNZ se nám vyznačila i hvězdička, to znamená, bylo nahráno do sbírky dokumentů. No a když se podíváme do sbírky dokumentů, obě ty naše verze, které jsme měli předtím uložené v NISu, tak jsou nahrané pod příslušnými sken dokumentů a elektronická verze. Takže máme je zde a úkol nahrání do CISu byl splněn v podstatě na kliknutí pár tlačítek. Nyní budeme odesílat tou samou funkcí do sbírky dokumentů CISu, ale elektronický notářský zápis. Takže, jak už jsme o tom hovořili před chvilkou, jsme na kartě základ a máme tady vyplněno elektronický notářský zápis. NIS má v pozadí nějakou svoji funkci, kde on ví, co vlastně má po vás chtít, jelikož jste zvolili tady toto, že to je elektronický notářský zápis. A když se potom přesunete na kartu přílohy a máte jenom jeho elektronickou verzi a zvolíte pravým tlačítkem odeslat NZ do sbírky dokumentů CISu, tak se vám ta nabídka trošku zkrátí, máte ji malinko jinačí. Vidíte tam totiž to, že tam je rozhodnutí jediného společníka, druh úkonu, který tam máme, kategorie, pod kterou patří, vidíme klienta, ale tím, že to je elektronický zápis, tak už tam nemáte variantu vlož listinnou verzi nebo tu naskenovanou. Opět si vybereme, zda budeme nebo nebudeme chtít pojmenovat, nebo jakým způsobem budeme pojmenovávat ten stejnopis notářského zápisu. Zvolíme OK. A vedle našeho původního dokumentu, který ještě nebyl nahraný, se nám stáhne automaticky z CISu stejnopis daného elektronického notářského zápisu. Opět vidíme přidělený QR kód, opět vidíme doložku, tady vidíte, že to bylo v elektronické podobě, je zde uvedeno, kým byl podepsán. No a na kartě základ se nám příslušné číslo ze sbírky dokumentů stáhlo, vložilo do NISu. A když si otevřeme naši sbírku dokumentů, tak na daném zápisu vidíme elektronickou verzi, můžeme si ji očičkem rozkliknout a podívat se, ale je to ta verze, kterou jsme v podstatě nahrávali touto rychlou funkcí z NISu do CISu. Dokument, který máme, můžeme odesílat. O odesílání už jsme několikrát hovořili, ono to uživatelské rozhraní je hodně podobné, takže nechci úplně zmiňovat všechny funkce, akorát toto budeme zmiňovat z toho důvodu, že máme možnost si v některých případech odeslat jeden dokument nebo více dokumentů. Tak abychom si to připomněli, předtím jsme sice o tom hovořili třeba u e-mailu, ale podíváme se na to ještě u více souborů. Tak tady v tomto případě tato funkce vám otevře datovou zprávu, je tam vyplněna datová schránka paní notářky si vybere jenom komu, po případě napíše text zprávy, ten by se vložil jako první dokument do této zásilky a NIS automaticky vložil wordovský dokument, který potřebujete do této datovky dát, tak ji vložil do příloh. To znamená, máte ji uvedený dole, aniž byste museli cokoliv vkládat, tím, že jste na něm zvolili pravé tlačítko a dali odeslat datovou zprávou, tak se vám tam nahrál. Nyní se pojďme podívat na speciální funkci, a to je více zpráv. Máte možnost zvolit si jednu zprávu, která bude obsahovat 2 přílohy, což by byla ta první varianta, anebo pokud si označíte 2 soubory, ale chcete každý odeslat v jiné zprávě, tak si právě zvolíte tu druhou variantu, odeslat datovou zprávu, ale více zpráv. Co se stane v tomto případě? Nacházíme se v prohlížeči Chrome, vidíte, že mám vlevo úplně na té levé záložce otevřený NIS a dále se mi zobrazily 2 okna, jedno okno, druhé okno. Obě 2 obsahují datovou zprávu, každá ta datová zpráva obsahuje jinou přílohu. To znamená, nemusíte si otevírat postupně, odešlu jednu, vrátím se do NISu, kliknu na další soubor, oteslat datovou zprávu, otevřu další a tak dále. Pokud máte takhle více zpráv, které potřebujete odeslat, něco může být různým klientům, něco může být nebo různým účastníkům v tom daném spise, něco můžete potřebovat odeslat na katastr, další potřebujete odeslat někam jinam, tak v tom případě tady tuto funkci využijete, pokud příjemce bude jiný, tak
tak se vám zobrazí 2 datové zprávy a každou můžete odeslat samostatně jako samostatnou zprávu. Oproti té první funkci, tam by se vám všechno nacpalo do jedné zprávy. 1 příloha, 2, 3, 4, 5, všechno by bylo naházeno v přílohách v jedné zprávě. Takže tady vidíte, že to jsou 2 samostatné okna, které se otevřely, zpracujete si jedno, odešlete, zavřete, odešlete druhé a pokračujeme dál. Funkce smazat s klávesovou zkrátkou delete, tady asi není moc potřeba představovat tuto funkci zvolením tohoto, anebo kliknutím na ten příslušný soubor a zmáčknutím tlačítka delete na klávesnici, tak se vám zobrazí upozornění pozor, tady toto nelze vrátit. My jsme si říkali, a ještě si ukážeme, že to vrátit později jde, nebo ten soubor dohledat jde, ale dávejte na to pozor, je to už pokročilejší funkce, to vyhledávání, není to nikde, že byste tady našli jedno tlačítko, kterým ten soubor vrátíte, to znamená, žádné zpět tady fungovat nebude. Takže pojďme se podívat na vymazání. Vymazali jsme, nefunguje. Budeme to mít dále potom, až se dostaneme na logy. Takže tam si ukážeme, jak to potom obnovit. Nyní si ukážeme přejmenování pod zkratkou F2. Už si to možná pamatujete, protože když jsem ukazoval tu funkci hromadného přejmenování, tak ta F2 tam se hrála dost velkou roli, pomohla nám vlastně hromadně přejmenovat spoustu těch souborů, které se nacházely v té složce. Takže přejmenujeme příloha 05, PDF A01. Kliknutím na to se nám zobrazí možnost přejmenovat tento daný soubor. A samozřejmě nás to ještě upozorní, v tomto případě soubor s názvem příloha 8 už existuje. Pokud bych chtěl zvolit to samé, tak nám to nedovolí. To znamená, že hlídá to, aby neměli 2 soubory stejný název. Pokud budou mít různou příponu, jedno bude obrázek, druhé bude PDF, nebo jedno bude Word, tak mohou mít stejný název. Ale pokud by to byly 2 Wordy, tak se stejným názvem nemohou existovat. Můžeme přejmenovat jak soubor, tak můžeme přejmenovat samozřejmě i složku. Poznámka, další v tomto bloku. Kliknutím na daný soubor a poznámka, tak si můžeme napsat krátký záznam k tomuto, který se nám zobrazí v tom posledním sloupci a u dané přílohy 5 vidíme na konci, že to je verze od klienta. Pokud bychom měli s podobným názvem, tak právě tato poznámka, aniž bychom zasahovali do názvu souboru, tak nám umožní rozlišit, o kterou verzi se jedná. Pokud byste si poznámku napsali k wordovskému dokumentu a ten následně převedli do PDF, tak tato poznámka, kterou máte uvedenou u wordovského dokumentu, se vám automaticky zobrazí i u toho PDF-ka. To znamená, přetáhne se vám i do toho PDF. Takže pokud máte například u protokolu v dědickém řízení ve wordovské verzi napsáno k jednání na pátek a udělat si z toho PDF-ko, tak i to PDF-ko bude mít poznámku, která bude obsahovat poznámku k jednání na pátek. Tak tento blok zakončíme funkcí duplikovat. Sama o sobě ta funkce je docela návodná už pouze názvu, to znamená, že kliknutím na tlačítko duplikovat, tak se nám automaticky udělá co? Udělá se nám kopírovat a vložit. To znamená, ten samý soubor, který jsme měli, tak se nám vloží, ale jak jsme si říkali, že to bude hlídat, aby se nám daný soubor neobjevoval se stejným názvem a stejnou příponou 2krát, tak k němu přidá text kopie 1. Samozřejmě můžeme duplikovat xkrát a to číslo samotné, které tam na konci se nám bude automaticky zvyšovat, takže pokud budeme duplikovat a duplikovat, tak si můžeme přidat několik verzí tady tohoto souboru. Pojďme se nyní podívat na to duplikování ještě jiným způsobem. Zduplikovali jsme si podsložku 01 a přejmenujeme si na podsložku 02. To znamená, předtím jsme si ukazovali způsob se souborem, tam jsme měli jedno PDF, které jsme si mohli zduplikovat 2krát, nebo obrázkový dokument, cokoliv jiného, ale byl to soubor. Tady máme složku. Takže pokud chceme složky, které si budeme pojmenovávat, tak buď můžeme vytvořit novou složku, anebo pokud už nám takto, jak to máme, vyhovuje název, obsah, všechno, tak si můžeme danou složku zduplikovat a vytvoří se nám 2 podobné. Potom je zde funkce kopírovat v následujícím bloku. Znáte to už klávesová zkratka Ctrl+C a klávesová zkratka Ctrl+X pro kopírovat a výjmout. Je to docela jednoduché a dá se říct hodně podobné tomu, co známe z Windowsu. Máme soubor, který se nachází v Ačku, ve složce A. Dali jsme si ji kopírovat
Nyní se přesuneme, klikneme na složku B. Vidíte, šedý proužek se nám přesunul, klikáme na složku B a zde si vložíme Ctrl+V anebo kliknout pravé tlačítko a vložit a daný soubor se nám nahraje. To znamená, soubor kopírovat z A do B se nám kopíroval, zůstal zachovaný ve složce A, ale současně se nám nakopíroval do složky B. Přesně to, co bychom očekávali. Další varianta je výjmout. Tady v tomto případě nám nezůstane ve složce A tento soubor. Klikneme si na souboru pravé tlačítko, dáme si výjmout, anebo použijeme klávesovou zkrátku Ctrl+X. Soubor zešedl, to znamená, oznamuje nám, já odsud zmizím a přesunu se do další složky. Přesuneme se do B a dáme si vložit. A nebo použijeme klávesovou zkrátku Ctrl+V. A soubor výjmout z A a vložit do B se nám nahraje do složky B. Tak. Máme tady kopírovat adresu a kopírovat cestu. O těchto funkcích jsme hovořili, už jsme si ji zmiňovali, používáme ji spíš jako kdyby v odbornějších případech, je to spíš náročnější funkce, než že by používali začátečníci, ale docela užitečná. Jak jsem říkal, tu praktickou ukázku, abyste věděli, co to vlastně znamená, tak si ukážeme teď. Kopírovat adresu nebo kopírovat cestu znamená, že tento soubor nemusíme přetahovat, ukládat si ho někam a potom ho tam nahrávat, nějakým tlačítkem nahrát soubory a tak dále. Ale přímo vložíme jenom adresu anebo cestu, jak se ten program k němu dostane. Takže v NISu existuje jedno omezení. A to omezení je, že pokud se nacházíte ve spisu N17, můžete kopírovat a vyjmout přílohy jenom v rámci spisu N17. Adresa a cesta vám tady toto omezení umožní obejít. Co to vlastně znamená? Pojďme se například podívat teďka na N12. Jsme v N12, mám soubor stejnopis a chci si ho nakopírovat z nějakého důvodu někam jinam. Vložím kopírovat, vyberu si funkci kopírovat a přesunul jsem se vpravo nahoře, se podívejte do N13. Použil jsem funkci toho malého tlačítka, té šipky vpravo, přesunul jsem se do dalšího NZ, jsem ve 13. A tady vidíte, že když chci pravým tlačítkem do příloh vložit to, co jsem si tam udělal Ctrl+C, tak tady žádná funkce vložit není, protože předtím jsme byli ve 12. Jo? Kopírovali jsme z 12, přesunuli jsme se do 13 a NIS nám funkci vložit nenabízí. Takže co uděláme? Buď můžeme využít aktovku, k tomu se dostaneme, velice jednoduchá funkce, anebo si ukážeme, jak použít cestu a adresu. Takže nacházím se ve spise 12, kopíruji cestu, to znamená ten dlouhý text, jak se dostat k tomuto souboru. Přešel jsem do 13, všimněte si vpravo nahoře, že jsem ve 13 a dávám si vybrat soubory. Do spodního políčka název souboru vložím tu dlouhou cestu. To znamená to, co jsem si tam skopíroval v předchozím případě. Vidíte tady takový ten dlouhý text. A tím mu vlastně zmiňuji, až budeš hledat soubor, o kterém jsme hovořili, tak běž na touto cestou a dostaneš se k němu. Kliknu na tlačítko otevřít. A nejen, že se mi tady zobrazila ten dokument, ale on se vlastně zůstal zachovaný i v tom původním. To znamená, nevyjímal jsem ho, já jsem si jenom skopíroval cestu a nahrál jsem si tam ten dokument. To znamená, v původním 12kovém spise nám zůstal a tady do 13kového NZ do příloh jsme ho tímto způsobem nakopírovali. Tím jsme obešli vlastně to omezení, že neumíme kopírovat a vkládat mezi různými spisy. Potom je tady log a historie. To je poslední blok. Už jsme o něm částečně hovořili. Nacházíme se tedy ve spise, kde máme verzi dokumentu. Klikáme na log a historie pod pravým tlačítkem úplně skoro ve spod. A tady v tomto případě, toto máme existující dokument, to znamená dokument, který ve složce vidíme, tak si můžeme zobrazit jeho předchozí verzi 2. To znamená například, měli jsme tam formulář, který předtím vyplněný nebyl ve verzi 2 a v současné verzi už ho vyplněný máme. Když ji porovnáme vedle sebe, tak bychom viděli vlastně, že v tom prvním dokumentu máme jenom uvedenou kartu klienta se základními údaji. Aktuální verze dokumentu už má vyplněné údaje. Tak to samozřejmě by to byl jakýkoliv dokument, pokud jste si přepisovali smlouvu a předtím jste tam měli uvedeno něco správně,
a už to neumíte obnovit v rámci Microsoft Office, to znamená, neumíte to obnovit třeba ve Wordu, vrátit se k své předchozí verzi, ale pracovali jste v NISu, tak NIS v tomto případě vám nabízí úžasnou funkci a to vrátit se k předchozí verzi a obnovit si to, co bylo v pořádku, to, co bylo správně. Tak, to jsme si řekli o obnově, kdy ten soubor se tam nachází. To znamená, tento soubor máme ve složce. Nyní se podíváme, co udělat, pokud jsme si smazali soubor a ve složce už nic nemáme, ale my ho potřebujeme obnovit. To znamená log a historie. Ale nemáme žádný soubor, na který bychom klikli, prostě tam není. Tak si klikneme do prázdného místa na plochu, do toho bílého prostoru, zvolíme pod pravým tlačítkem log a historie a přejdeme do záložky odstraněné položky v této složce. Když klikneme na tento dokument, který se zde nachází, tak uvidíme jeho jednotlivé předchozí verze. A tady si můžeme danou verzi, kterou jsme tam měli, ale bohužel jsme ji vymazali, zobrazit, obnovit, uložit, nahrát do počítače, prostě dál s ní potom pracovat. Jo, kliknul jsem si a normálně se mi zobrazila v Adobe Acrobatu, takže můžu si nadále ten soubor zpracovávat, uložit, nahrát, vykopírovat si z něj něco a tak dále, co potřebuji. Komu se toto nestalo, tak ten lže. Naskenovali jsme stránku, popřípadě nám to poslal klient a stránka je bokem. Buď si můžeme přeskenovat, vytisknout, zavolat koncipienta, ať to udělá, nebo si ji v nějakém programu otočit. Ale pokud používáme NIS, tak ten nám umožní v rámci jednoduché funkce si tento soubor otočit. Máme teď naskenovanou první stranu smlouvy, máme naskenovanou mapu, cokoliv. Na tento obrázek si klikneme pravým tlačítkem, dáme upravit obrázek a nabídnou se nám funkce, které jsou specifické jenom pro obrázky. Jo, takže neuvidíte to ve Wordu, ten by se nám asi ani doleva doprava, no i když dá se otočit, ale to je funkce Wordu. Tak si tento obrázek můžeme otočit, protože u nich se to stává nejčastěji. U textových dokumentů s tímto problémem se prakticky nesetkáte. Po zvolení upravit obrázek se nám zobrazí nabídka, kde můžeme tento soubor změnit, to znamená jeho velikost, šířka, výška a tak dále. A nebo to, co nás bude zajímat víc, tak je otočit. A v tomto případě si zvolením toho šoupátka otočíme příslušný dokument tak, jak potřebujeme, podle toho, jak nám ji poslali. No a kliknutím na tlačítko použít dolů se nám dokument uloží v té verzi, jak jsme si ji právě otočili. Takže bude vypadat takto. Nyní se podíváme na další specifickou funkci a ta specifická funkce se týká porovnávání dokumentů. Porovnávání dokumentů je důležité, pokud pracujete se změnami u Microsoft Wordu. To znamená, pokud používáte takové ty červené linky a přeškrtnutí a tak dále. Jsou uživatelé, kteří celý život v praxi vystačí bez toho, aniž by tuto funkci využívali. Pokud pracujete s dlouhými dokumenty anebo je potřebujete rychle měnit, kontrolovat, tak potřebujete právě i funkci změn a úprav, které byly provedeny. No a právě NIS vám umožní, abyste si rychle tyto dokumenty porovnali. Takže máme původní dokument, který byl označený jako a potom máme druhý dokument, který je označený jako upravený dokument. Opět, jak jsme říkali, NIS si pamatuje pořadí, takže klikneme nejdřív na dokument a následně klikáme na dokument B. Zvolením pravé tlačítko se posuneme na porovnat dokumenty. Je to funkce, která je typická jenom pro wordovské dokumenty. Pokud si jich označíme víc, tak je můžeme porovnat. U jiných dokumentů tuto funkci nenajdeme. Otevře se nám Microsoft Word, ve které se nám uživatelské prostředí rozdělí na několik pracovních nebo na několik částí pracovní plochy. Tady v tomto obdélníku vidíme původní originální dokument, to znamená tak, jak byl sepsaný dříve. Níže pod tím vidíme upravený dokument, to znamená tak, jak byl dokument následně upravený. Ta nejdůležitější část je vlastně spojení těchto dvou předchozích obdélníčků a tady vidíme vlastně porovnaný dokument, kde vidíme vlastně původní změnu a tak, jak byla následně změněna. Jo, takže jelikož původní originální dokument A obsahoval, předmětem bude automobil, ale revidovaný, takzvaný Ačko upravený dokument obsahuje auto, tak ta původní verze automobil je škrtnutá a vidíme tam, že předmětem koupě bude auto. Stejně tak potom v původním dokumentu bylo uvedeno, že prodávajícím bude Jan Novák. Tento dokument, Ačko, ten původní, byl ale následně změněn a tam vidíme v tom novém dokumentu, že prodávající budou Eva Malá a Jana Malá. Takže v prostřední části naší pracovní plochy vidíme
tu originální variantu a ta předchozí už je přeškrtnutá. Pokud byste chtěli veškeré změny procházet, tady to vidíme na jedné stránce, tak můžete využít políčko vlevo, kde vidíte seznam změn a vidíte vlastně, co se stalo. Bylo přidáno auto a byl odstraněn automobil. Takže to, co se vlastně v prostřední části dozvíte vizuálně, tak tady vidíte jako seznam. Seznam všech revizí, seznam všech změn. Co bylo odstraněno, co bylo změněno. Takže to byla funkce porovnání dokumentu pro Microsoft Word. No a dostáváme se k poslední funkci, která je tady pod tou pravou nabídkou, a to je zobrazení informací. Opět nebude to asi nijak zásadní. Je to v podstatě stručné zobrazení informací o tom dokumentu, velikost, název, umístění, čas zpracování a tak. Nic, co byste se nedozvěděli asi někde jinde. Nemyslím si, že to bude extra využíváno. Takže děkuji za pozornost. Tak nezbývá, než se rozloučit. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že se vám to dneska líbilo. Jak říkám, pište na klidně podpora@starfish.cz. Termín příštího školení opět najdete na úvodní stránce NISu v novince a také pošleme mail. No a také vydáme novinku se záznamem dnešního školení, takže jako vždycky najdete na úvodní stránce NISu. No a to je teď asi opravdu úplně všechno. Loučím se s Martinem, děkuju, nashledanou. Děkuji za pozornost. A loučím se i s vámi a přeji hezký víkend a příště zase na viděnou. Mějte se hezky. Nashledanou.